Diamonds. Otče náš, jen jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé. Diamonds, v první řadě tady máte mikrofon. Já vám to teď nebudu přerušovat chvilku, protože tohle si zasloužíte. Mám husí kůži po celém těle. Jo. Já jsem velmi chtěla být ta, která začne rozprávat o tomto vystoupení. Bohužel se to úplně nedá. Každopádně bylo to nádherné a myslím si, že velký potlesk si zaslouží váš pan učitel. Také.
také velký potlesk si zaslouží i naše trenérka Lenka a ostatní lektoři, kteří nám pomohli. Tak, Diamonds, vy si teď zasloužíte, abyste si chvilku oddechli, mluvit bude naše porota, pokud teda nacházejí slova. Diano? Všetci si zaslouží, ani nevládám hovoriť, všetci si zaslouží pochvalu, aj vaše rodiče a trenéry, všetci. Fantasticky spracovaný vlastní príbeh, ktorý je veľmi smutný a tak krásne ste ho zatancovali, tak dojemne a nám išli úplne zimom riavky. Na niektoré proste veci nemôžete povedať ani slova, ani vety, pretože vidíte to úžasné, tú hviezdu, ktorú máte nad sebou a to je váš veľký talent, vás všetkých. Děkujeme. Jakub. Nikoho z vás, nechci slívat, někteří z vás ještě vůbec nevědí, o čem tančili, a to možná čas nebo váš život vám to ukáže. Je to téma, který samozřejmě my starší známe. Z doslechu jezdím v Praze okolo kostela, kde ti dva, kteří způsobili tuto záležitost, sami sebe za sebe vraždili, jezdím okolo toho poměrně často. A jenom chci říct takovou věc, že je důležité si to určitě připomínat. Je troška ambivalence v tom, že tady se tleská, lidi se smějou něčemu, co vlastně bylo hrozný. Je dobrý si to připomenout a myslím, že je dobrý si připomenout takovou drobnost, kterou už bereme jako samozřejmost, že ta svoboda je dneska samozřejmá, ale třeba brzo nebude. Teď u ukrajinských hranic jsou kolegové Rusové, tak uvidíme, jak to dopadne. Každopádně smějíme se a tančíme ruka, ať to je ještě možné. Krásné to bylo, díky. Děkujeme. Jaro. Nájdem pozitivu, nebudem hovoriť o tom 10. júnie červnu 42 Lidiciach, budem hovoriť o tom, že ako tie decka vtedy nevedeli, čo sa deje, ani teraz tie decka nevedia, čo sa deje. A vlastne týmto oblúkom sa nám tak sprítomňuje tá nevinnosť decka a všetci sme tu na okrem teba rodičia, čo sa môže v budúcnosti stať, samozrejme, že budeš aj tí rodiči. Ale pre nás ako rodičov je to veľmi náročné takéto niečo hodnotiť, lebo si predstavujeme vlastné deti v takej tragickej situácii. Je dobré, že to robíte takto, lebo my rodičia sme veľmi citliví na krehkosť detí. To znamená, veľmi nás to zasiahlo. Ja som si samozrejme všimnul, jak to s váma se všema práve i tým, že ste rodiče, trhlo v momentě, kdy zazněl ten výkřik maminko. Marti, já jsem tě nechal jako poslední, chtěl jsem tě nechat trošku vydechnout, viděl jsem, že tebe to samozřejmě trošku pohltilo. To připomněl, teďko to maminko tam. Marto, je to tvoje. Já musím nejdřív říct, že když jsem začala chodit s mým manželem, to už bude vlastně za půl roku 11 let, tak první rande proběhlo někde v kavárně a on mě potom pozval do kina. A já jsem se až chvilku předtím dozvěděla, na jaký film mě pozval. A to mě pozval právě na film Lidice. A já jsem celý ten film brečela a on se mě tam nemotorně snažil ošahávat aspoň tu ruku. Děkuji ti, Jaro, že jsi mě tady aspoň chytl na chvilku ty. Já nechci být nějaká plačka, v Československu má talent, protože to vypadá, že někdy pláču moc často. Ale všichni ostatní už tady řekli, jaký máte kvality. Ale ty vaše... ty výrazy ve vašem obličeji, jaká tam byla zoufalost, to bylo úplně nejlepší. A když umíte emoci dát nějakou tvář, nějaký výraz, a když to opravdu přeskočí, tak je to 1000%. Já vám strašně přeju, abyste vyhráli. Bylo to neuvěřitelné. Děkuji. Děkujeme. Dámy a pánové, to jsou Diamonds. Ale pokud chcete, aby se Diamonds stali vítězi, musíte pro ně hlasovat. Je to jednoduché jak facka. Zo Slovenska im posielajte svoje hlasy, ktoré určite budú potrebovať, aby sa stali víťazmi na štvorčíslie 9955. Z Českej republiky musíte poslať SMS-ku ve tvaru. Znáte svoje čtyřčíslí? Schválne. No tak. 9955! Hlasitěji bych to neřekl. 9955 a odešlete SMS na telefon číslo 906 02 10. Byli ste naprosto neskuteční. Diamonds!